každý by si přál výsledky, je to všechno opřání, ale samozřejmě před zápasem byla trošku ta jiná realita. Věděli jsme, že nás tam čeká velice kvalitní mužstvo do ofenzivy. Co jsme si přáli, přáli jsme tam střelit branky, to se nám podařilo, podařilo se nám dvě a že jsme udrželi takové nulu, to je, myslím si, taková nadstavba. Ale jak říkám, jsme v půlce a ještě nás čeká spoustu práce, protože jejich ta ofenzivní síla je velká a teprve jsme v půlce toho dvojzápasu. Máte nabitý program, niektorí hráči samozrejme budú chýbať v tom ďalšom dueli kvôli kartám. Aký program majú najbližšie hráči teraz? Tak program, musím priznať, že trošku tomu prispôsobím teďka ligu, pretože ten sen sa nám priblížil, sme blízko a chceme to nepodceniť, chceme se na to 100% připravit, aby jsme vlastně tu šanci, kterou máme, chtěli využít, ale aby jsme si potom mohli říct, že s čistou hlavou, že jsme nic nepodcenili a přistoupili k tomu zápasu, takže určitě některé hráče budeme šetřit v neděli. No tak ten zápas byl zajímavý, tam povedzme ten druhý polčas, a když já jsem teda neprovokoval tých divákov, nerobím to, nepatří se to podle mě, tak oni byli taky, no, s tím, že prehrávali, tak byli asi zklamaní a házali tam po nás zapalovače a mince a podobně, jaké kovové predmety. Tak našťastie to nejak netrafilo, ako trafil ma to do nohy síce raz, ale ako nič vážne. Aj keď raz sa tak nado mňa zacenkalo na brmne, že som sa bol, že čo to hádzali, ale inak to bolo v poriadku. Čo to urobí s koncentráciou v podstate brankára, keď sa za ním dejú takéto veci? Tak ono, my sa musíme, samozrejme, každý ten hráč musí sa zamerať vždy v tom zápase na tie momenty a musí si uvedomiť, že musia sústrediť na tú hru, že toto samozrejme vidí, že tam že padá na neho. Samozrejme, keby sa stane, že vás to trafí napríklad do hlavy, tak to je nepríjemné, tedy aj rozhodca musí zareagovať, ale takto samozrejme som sa snažil sústrediť ďalej na tú hru a nejak to nevnímať.